Autobus. S tím nehnem. Ale jo, to chce písek. Podsypat, víš? Tady někde musí být bedna s pískem. Jo, tamhle je. Pod stromem. Tak nestůj a dělej něco. Tebe taky poslat pro smrt. Dneš, člověče! Jak tohle se může stát zrovna mně? Tobě se nic nestalo, ty ještě žiješ. Pamatuj se, já jdu volat. Co se děje? Máte telefon? Proč? Zavolejte kriminálku, našli jsme mrtvolu. Pro Krista pána. Hele, co budeme dělat? Čekat na policii. Jo. Taková mladá holka, to volá do nebes. Takhle tady stát nemůžete. Ani nechceme. Dobře, že jdete. Už volali na komisařství. Našli jsme mrtvolu. Tak? Snad ne v autobuse. Hmm. A kde ji máte? Tam, v té bedně. Pane Bože. Ježišmarja, to je Aneška. No tak, tady nemáte co dělat. No, pojďte. Počkejte. Vy ji znáte? No jo, to je Aneška, tady u doktora Doublice od nás domů. Tady toho zvili? No. Vaše jméno? Já jsem Brejžek, domovník. Já jsem volal na to komisařství, jak mi ten o to autobusu říkal. A víte to jistě? Jo. Ale až se dozví Slávek, tak se z toho zblázní. Jaký Slávek? To je můj bratr Slávek. On měl o ní zájem. A ona měla zájem o něj? Říkala, že je pro ní starý. No byl. Co se děje? Klouže to. Jezdit se musí umět. Tolik se snad nestalo. Nestalo, nestalo. Sepíšeme pak s vámi o tom škodní prohlášení. Tak, kde to je? Támhle to je, pane inspektore. Takové dítě. Hruza. Pane Hošek. Ano, pane inspektore. Sehnali jste klubička? Pan vrchní inspektor nebyl doma. Volali jsme jej do kavárny Union, kde měl hrát čachy, ale tam není. Prý už odešel. Klubičko byli tady blízko.
To nebude dlouho trvat. No, vidíte. Vždyť ono se zase tak moc nestalo, co? Nestalo, nestalo. Vy jste mi tím prevítem propích pneumatiku. Co se to tady děje, Březino? Pak se má člověk dočkat autobusu. Dneska je takový večer. Začalo to hlášením o sebevraždě na náplavce a pak tohle. Vy jste ho snad nabourali, nebo co? Ne, ne. Tohle v té bedně, šéfe. V té bedně s pískem. Mrtvolo? Děvče. Hezká. Mrtvá. Ne moc dlouho. Ach, bože. To jsem si myslel, že se dnes dostanu do postele včas. Hodně mladá holka, snad 17 let. Děcko. Ale už měla tu nešťastnou samičí moc udělat z někoho zvíře. Jenže to bychom jaksi křivdili zvířatům. Dobrý večer, pane komisař. Už víte, kdo to je? Služebná. Támhle z ty vily. Od nějakého doktora. Od doktora Daublice? Mluvil s ním už někdo? Já jsem doktor Daublic. Klubíčko, těší mě. Něco není v pořádku, pane doktore? Ne, jenom to jméno, jak si se k vám nehodí. Zaslechl jsem pan inspektor Klubíčko. Ano, přesně tak. Mohu se podívat? Prosím. Ano. Je to naše Aneška. Umíte si to nějak vysvětlit? Ne, ne, ne. Naprosto ne. Dovolíte? Takže nemáte ani tušení, kdo by mohl? Jich se vám přiznal. Vím to o ní velice málo. Byla u nás od května. Příjemná holka. Líbila se klukům, říkala moje žena. Chodila snad s někým? Já nemám tušení. Vzpomínáte si, kdy odešla z domova? Počkejte. V 6 hodin. Ještě jsem ordinoval. Moje žena byla ve městě, takže se dovolovala mě. Řekl jsem samozřejmě, že ano. Ani jsem se neptal, kam jde, ale... Ale? No, sama od sebe mi řekla, že jde poslouchat hudbu z rádia. A prozradila vám ke komu? No, slyšte, já bych velice nerad, aby se z toho něco vyvozovalo. Toho člověka nelze absolutně v nejmenším z něčeho podezírat. Ne? Čeho? No, je naprosto vyloučeno, aby... Kdo to byl? Pan Brejžek, bratr našeho domovníka. Znám ho. Před časem se mu prodal starší vůz. Nemějte mi to za zlé, Brejžku. Pánové jsou od policie, já jsem prostě musel. Bratr by neublížil ani kuřeti tohleto, to on by nemohl udělat, a zvláště holce, na kterou si myslel. Pane komisaři, on to neudělal. Pane doktore, prosím vás. Co pak to někdo říká? Ostatně Aneška se potom ještě vrátila domů, ne? Já nevím, já už jsem ji od té doby neviděl, jak jsem říkal. Skončil jsem v ordinaci a protože moje žena měla něco ve městě, no, tak jsem jel do restaurace kavárny Arko. Já totiž nebývám rád sám doma. Kdy jste se vrátil? Pan doktor přijel asi v 10, dal si auto do garáže a potom na mě zazvonil. No, já jsem totiž zapomněl klíč. A pak? No, pak jsem si šel lehnout, no tak pozdě bych přece už služku nevolal. Ještě spal jste, že? Je to od vás milé, že jste se kvůli nám znovu kompletně oblékal. Co vaše žena? No, ta už spala, no, ještě spí. Jestli chcete, já ji půjdu probudit. Takže Aneška se už domů nevrátila. Já jsem přišel v 9:30 z hospody a pak už nepřišla. Ale ona měla svoje klíče, takže... Mluvil jste s ní? Jo, ona říkala, že půjde ke Slávkovi. To je můj bratr. On je křtěnej, Blahoslav. On je krejčí. Že tam jde s kamarádkou. Znáte tu kamarádku? Nějaká Jiřina, druhý jméno nevím. Slouží někde ve městě. Oni byli z jedné vesnice s Aneškou. Já jsem mu pořád říkal, že ten věkový rozdíl není rozumný. No, je mně zde ještě třeba
kdybyste dovolili, abych na to šel šetrně upozornit moji ženu. Měla ji ráda, pak se vrátím. Ještě než odejdete, pane doktore, do té restaurace jste jel autem, že? Jistě. A nazpátek? Samozřejmě, že zase autem. A v garáži jsem zjistil, že nemám klíč, no tak jsem zbudil tady pana Brejška. No, kdo Holt má auto, ten se moc nenaprochází. Dobrou noc. A neviděl jste paničku? Tak už jsi z toho chytřejší. Aby člověk mohl být chytřejší, musí být především chytrý. Kdybych byl, tak bych si našel lepší povolání, než je policajství. Tak chlapci, do práce. Každý, kdo se dotknul bedny, vám dá otisky prstů. Jo, ještě něco. Odpoledne volal pan redaktor Maurin, že je sice v Krkonoších, ale kdyby se něco stalo, prosím, abys mu hned zavolal. Březino, kdyby pan redaktor Maurin volal ještě jednou, tak mu laskavě vyřiď, ať se narozptiluje a věnuje se výhradně svému lyžařskému umění. Mohl by si zase zlomit nohu jako v loni a to by nám přišlo líto, ne? Jedem. Kam? No kam? Podívat se na toho zamilovaného Krejčího, ne? Zazvoň. Zazvoňte, ano. Co je? Dobrý večer, drahá paní. Dobrý. Nevíte, zda ten Taylor for Gentlemen je doma? Je půlnoc. Nechcete vědět, kdy má narozeniny? Dovolíte, laskavě. No. Děkuji. To asi nebude doma, co? No, nebo se mucká s tou frajlinkou. Ale prosím vás, je to starší člověk. Před pitomostí věk nechrání. Vždyť tam s ním byly dokonce dvě. A takový sotva ze školy venku. Dcera to viděla. Posadil si je obě dvě na kanapičko. No, sodoma. On mou dceru si poslal pro flaštičku toho punče, sviňák. Ale ta druhá tam moc nepobyla. Přišla pro ní nějaká paní a ta si ji odvedla. Slyšíte? Prase jedno. Vous venez d'entendre la première partie du drame de Maurice Maeterlinck, Ariane et Barbe Bleue, ou la délivrance inutile, avec Lucie Rousset. Co to bylo? Vlámština. Vlámština, jo? Maurice Maeterlinck je přece Vlám. Je to spisovatel. Napsal knihu Život mravenců. Tebe ale asi mravenci, Březino, moc nezajímají, co? Živnostenská výstava v Mladé Boleslavi 1920. Čestné uznání členu Blahoslavu Brejškovi za stejnokroje hasičské. Nevíte, kdy Brejšek odešel, paní? Jo, to nevím. Asi v 7 tu byla ta paní pro tu druhou holku. Já jsem si odskočila k sestře, no a pak jsem zamkla barák. Tak v 9. Takže máme baret, sponku a medailonek. Jenže ona byla v bedně. Jaký pámu stvořil? Jak? Má Brejšek auto? No má, baže. Takovej chudej Krejčí a má auto?
On už nešije, začal taksikařit. Prej, od té doby, co je konfekce, tak lidi málo šijou. A kde garážuje, drahá paní? Na dvoře, v takovém přístřešku. Tak, to bychom tedy měli. Respektive neměli. Milá paní, jaký to byl automobil? Jaký? Pan inspektor myslí značku. Byl to takovej starý křáp. Přivez ho před časem, že prej to byla výhodná koupě. Předtím měl taky auto. Taky starý, jenomže jiný, ale to snad prodal. Jste si jistá, že tady ten vůz stál? To jo. Teď s ním Brejžek v 17:30 někam jel. Aha. A kdy se vrátil? Jo, to nevím. Ale se mi zdá, že tady to auto stálo, když jsem tu kolem 7:00 byla. To je jeho okno. Pardon. Vážně? Podívej. Takže se jí asi povedlo mu utéct oknem. Jenže si na ní počkal v chodbě. Ale přece něco muselo být slyšet. Paní, no. Vy máte jistě uši jako vorvaň. A to děvče určitě křičelo. Vorvaň slyší na několik kilometrů. Pravda, pod vodou. Ale tím se netrapte. Slyšela jste snad něco? A nikdo mi nic nehlásil. Jenomže tamhle vedle baráku je oprav na motoru. A ty neřádi dělají vždycky největší kravál večer. Takže to byste neslyšeli, ani kdyby tady zařezávali pod svinče. Podívej. Všecko se proti té chudince spiklo. Hluk, náhoda. Drahá Aleško, předem mého dopisu bych tě rád, no, tvoje milující maminka. Jo, byla tady. Musíme toho Brejška najít. Pojď, Březina, jdeme. To rádio. Neznělo to francouzsky? No, je to možné. Ovšem, znělo to i trochu vlámsky, nemyslíš? Strážníku, zabezpečíte to tady, kdyby se Brejžek vrátil, tak mi dáte vědět, ano? Tak pojď. Slyšíš, kde seš? Panu Brejškovi se něco stalo? Jemu ne, nějaký holce, co s ním byla. Holce? A jak vypadala? Kdo jste? Jmenuji se Maxant, Jan, já tu bydlím. Ano. Co se stalo? Našli jsme mrtvé děvče. Podle všeho byla předtím na návštěvě u pana Brejška. Bože, to snad není možné. Prosím? Viděl jsem něco, co s tím možná souvisí. Co jste viděl? No, venku, na rohu ulice. No tak pojďte. Tam na rohu. Zrovna jsem zahybal do naší ulice. Vracel jsem se z menzy, chtěli jsme si ještě s několika kolegy zahrát ping-pong. Bylo tak kolem 8:00, no a já nerad hraju s cizí pálkou, tak jsem si pro ní šel domů, samozřejmě. Zkraťte toho. No to je všechno. Za rohem proti mě vyběhla nějaká holka a vrazila do mě, až jsem odlítnul. Podívejte, jak jsem si o ten dům umazal kabát. Běžel za ní někdo? Ne, nevzpomínám si. Ne. A Brejžek, toho bych poznal. Ale připadalo mi, že měla na sobě jenom blůzu nebo takového něco. A měla něco na hlavě? Ne, to ne. No a dál? No, potom jsem si vzal pálku a šel jsem zase zpátky. Poslouchejte, když jste si bral pálku, dělali ty stroje v opravně rámus? No hrozný. Nešlo by s tím něco udělat, pane komisaři? To těžko. To by musel zakázat magistrát. My jsme jenom mordparta, víte? No nic, tak já vám děkuju. Můžete jít spát. No prosím, prosím. A oddíl z alarmovaných detektivů. Ale
kde jsou Nováček a Doležal. Něco se semlelo u Vltavy. Na náplavce. Tak tam měli oni. Aha, ten sebevražedný pokus. Dobrý večer. Dobrý večer. No, večer už zrovna není. Dostali jste informace? Mluvil s náma Hošek. Nejenom, že sbíráme informace o čemkoliv, co je divné a o mladé holce, ale pátráme taky po krejčím Brejškovi. Je to jako hledat jehlu v kupce sena. Podezřelý má auto, mohl by být už za horama, ale něco mě říká, že ne. Takže prohledáte všechny místní hospody, bary a tak dále. A my se jdeme podívat na nábřeží. Myslíš, že jsi sáhl na život? A ty by se zdivil? Kdo to vůbec byl na té náplavce? Jo. Člověk v tom věku. Je mi ho líto, jak té holce propadl. Ale to je hned. Stačí trocha vůně, pár pohledů, k tomu kapka samoty. Ty mluvíš jak ze zkušenosti. Neměli bychom spíš litovat tu holku? Měli. Je mrtvá. Něco jsme našli! Pane inspektore! Moment. Vytáhněte to. Položte to prohledat. Rukavice. Zapalovač. Vůdčí list. Blahoslav Brejžek. Tak to byl on. Pojďte sem. Jak to bylo s tím sebevrahem? Nějaký člověk skočil do vody tak okolo 9:30 a když ho rybáři křísli a on se probral, tak prý jim ještě vyčítal, že ho tam měli nechat. A kde je teď? No, v nemocnici na Františku. Sanitka dlouho nejela, tak jsme ho tam vzali taxíkem. On už měl horečku. Březino, jistě. Jdeme se tam podívat. Posadím před dveře jednoho detektiva. Až přijde k sobě, nikdo s ním nesmí mluvit. Nemůžete ho dát na Einzlík? To nemá cenu, pane inspektore. On se totiž také bodl nožem. Levá plíce. Ten hned tak neprocitne, jestli vůbec s pomocí Boží. No, možná by bylo lepší, kdyby mu vůbec nepomáhal. Tuplovaná sebevražda. To jsme tady ještě neměli, co? No, někdo se holtrát pojistí. Kde ale nechal to auto? Ráno to auto nějaký strážník najde a budou v něm šaty toho kuřete. Chudák. Chudák holka. Jo, svět je plný chudáků, Březino. Jsou 2 hodiny. Napíšeme zprávu a půjdeme spát. Kde pak? Ještě musíme jednou do toho domu. Ještě jednou potřebuju toho studenta. Už jsem spal, promiňte. Však se ještě vyspíte. Víte, ne a ne se mi z palice vykouřit to, co jste mi říkal o tom děvčeti, co do vás vrazilo. Máte dobrou paměť na obličeje? Nevím, myslím, že mám průměrnou paměť. Březino, jeď. Oni teda technici stejně ještě nebudou hotoví, ale i tak můžeš přidat. Co, Maxante? Jestli to teda ta naše babička zvládne. Ano, pusti mě tam, prosím. Pojďte. Poznáváte ji, pane Maxante? A nevím. Ale vždyť jste se nepodíval pořádně. Já nemůžu. Pojďte sem.
Co vlastně studujete? Medicínu. No tak. To by přece pro vás nemuselo být cizí, ne? Tak se podívejte, prosím. A podívejte se pořádně, kdo ví, co všechno bude na vašich slovech záviset. Ne, teď si myslím, že to není ona. Víte co, pojďte. Běžte takhle proti světlu, běžte. Ještě. Ještě kousek. Tak, stačí. Teď se obraťte. Pomalu přistupte k bedně. Tak, stačí. Podívejte se na ní. Klid. Je to ona, koho jste potkal? Ano. Poznáváte ji s určitostí? Ano. Vy si ten kabát zase berete na sebe? Ona mu nic neudělala, Maxante. Teď vám věřím. V podobném světle jste ji mohl vidět na chodníku. Byli tam ještě nějací jiní lidé, kteří ji viděli utíkat? Za mnou za rohem zrovna cinkla tramvaj. Já myslím lidé. Muži, ženy. Nějaké dvě ženské mluvili německy, ale bylo tam víc lidí. Pane inspektore, není mi dobře, nechte mě jít. Pro boha člověče, jste medic, ne žádná baba. My vás musíme vyslechnout, tak se vzpamatujte. No. Pane inspektore, poptali jsme se tramvajáků a taxikářů po té holce, jak jste chtěli. A tady pan Just je taxikář. No tak mluvte. Vzpomněl jsem si jenom, že asi tak ve 4:09 mi tam nedaleko vítla pod kola malem nějaká holka. Já jsem co dělat, ale ona běžela daleko, kdyby nic. To je všechno? Pak jsem si všiml, že tam u starožitnictví zastavilo nějaký auto. Ona se taky zastavila. Ona sedla? Víte, to já nevím, já jsem byla ryto, ale pak už tam nebyla, takže asi do toho auta vlezla. Jaké to bylo auto? Jo, to já nevím, ona byla tmá. Já po vás nechci značku a číslo. No, bylo to velký auto, fajnový. Pojďme. Ježišmarja, kam? No musíte se na ní podívat, ne? Normálně jsem zvědavý a... Prosím. To není ta. Jak není ta? Chcete říct, že ji nepoznáváte? Ne, já jenom chci říct, že tohle není ta, co mi vlítla po ty kola. Tam ta byla jiná. Nebyla tak hezká, měla tmavší vlasy. Zkrátka tohle není ta. Co na to říkáte? No, tam to je ta, co do mě vrazila. To není tamta. No potom. Vždyť jeden se mýlí, anebo viděli každý nějakou jinou. Tady pan Maxant viděl Anešku po 8 večer běžet po ulici. Taxikář 10 minut nějakou jinou. Ale v tom případě to děvče a ten auták v téhle historii nemají co dělat. My totiž známe jenom jeden fakt. Čas, kdy se s Aneškou srazil tady pan Maxant. Ano. Co vy na to? No snad to tak. Pan Brejšek si vzal auto, dohonil a... Pana Brejška z toho zatím laskavě vynechte, ano? A můžete jít. Chtěl jste jít spát, ne? No. Tak prosím. Pane inspektore! Našli jsme to auto! Páni, to je to auto? Ano. Taková auta se v Americe vyvážejí na smetiště. Březino, prohlédněte ho. Tak vepředu nic není. Ale vzadu. Jsou tam šaty? Ano. Kabát z konfekce. Sukně natržená v pase. Kalhotky. Pučochy. Bluzka. Jak vypadá ta bluza? Ramínka utržená. A krev. Takže Brejšek, krejčí. No, on se sám usvědčil tím svým skokem do vody, ale... Leda, že by Maxan viděl utíkat nějakou jinou a ta nasedla do toho bouráku sploutví. Nebo se plete ten taxikář. Ale jak se Aneška dostala z toho bouráku do téhle kraxny? Že by se vrátila a vrak ji naložil a odvezl sem? Uložil do bedny s pískem, auto tady nechal stát, vrátil se domů a pokusil se o sebevraždu. Je krejčí Brejšek kuřák? V bytě jsme žádné cigarety nenašli. No, a nebo to třeba taky není Brejškovo auto. Aha,
Řekněme, že by ten frajírek s tím bourákem měl doma ještě staré auto, bez značek, dávno odhlášené. Anešku do něj naložil a přivezl sem. Chtěl nám vsugerovat, že to udělal někdo odtud. Hošku? Ano? Zajistěte mi ten Weigl. Jistě. Máte snad něco? Našli jsme tu její kamarádku. Té zavražděné, pane vrchní. Tu, která, jak říkal domovník, s ní šla k tomu Krejčímu poslouchat rádio. Jmenuje se Jiřina Doležalová. Jak jste ji našli? Domovník si vzpomněl, že jí Aneška telefonovala a že ta její paní byla v seznamu hned na začátku. Snad, že Abelovi. Tak jsem to zkoušel. Zbudil jsem je všechny. Vynadali mi, ale támhle je. Já jsem Anešku viděla. Ukázali mi. To udělal ten dědek. Myslíte Brejže? Jel po ní od prvního pohledu. Všichni říkali, že je to dědek, ale ona pořád, že je jího líto. Teď to má líto. On se na to připravoval. Jak to myslíte? Pane komisaři, my jsme z jedné vesnice a holky při sobě drží. Aneška mi všechno říkala. Ten dědek, ten Brejžek, ji pořád někam zval a vozil je tam tou drožkou. No, to se jí asi líbilo, ne? Jednou ji vzal do nějaký výletní hospody a tam se tancovalo. Kluci pro ní chodili a on pořád jenom seděl, ale nic neřekl. Pak jí jeden kluk chtěl dát pusu. Aneška ho odstrčila. Dědek vstal a dal mu pěstí takovou do břicha, že ten mládenec odpad. Aneška se divila. To nečekala. Vyhodili je? Šli sami. A dědek chtěl vědět, jestli by se taky bránila, kdyby jí chtěl líbat. Aneška mu řekla, že je jako její strýček. Ale on, že je na strýčka moc mladý, že chce být její muž. Aneška se smála, samozřejmě. Už pokoro. Ten dědek jí řekl, že má čas do Vánoc se rozmyslet. Do té doby, že bude všechno při starým. Pak jsem jim vždycky dělala křena. Takovej dědek. Vy pořád dědek. Víte, kolik měl let? Určitě víc než 40. Je tak. No tak pokračujte. Já jsem jí říkala. To on teď říká, ale je do tebe moc zažraný. Ten ještě přijde, ještě nemáš vyhráno. A přišel hned po Vánocích, že? Jo. Prej má místo na Slovensku, bude řídit autobus, chce se jenom rozloučit. Já vím, když chlapa potká něco takového, musí něco udělat, aby měl pokoj. Asi jo. Pánové, budeme se k němu muset ještě vrátit. Takže. Brejžek? Aneška? A slečna Doležalová je na svém místě, že? Můžeme začít. Teď je ticho, ale večer řvaly ty motory. Tady v pokoji to moc slyšet nebylo. Pustil rádio. Tak prosím, pusťte rádio, ano? No, tohle vrzání to nebylo. A držel ji za ruku. Drží, no. A nalil vám? Nalil nám červený víno, ale to víno bylo kyselý. Tak řekl, že si to mohl myslet. Že nám pošle pro sladký a tohle vypije sám. A vypil celou sklenici. Asi bylo vidět, že jsme se lekli, protože povídá, já bych vám přece neublížil. Leda, že bych snědl láskou, ale jen jednu. Řekl Anešce, že jestli mu nevěří, že může klidně odejít. Tak jsem jí kopla pod stolem, ale ona seděla jako myš před hadem. Zavolal tu babu a poslal její dceru pro punč. Šla jen někam do hospody. Když se vrátila, tak jsem jí řekla, aby tu s náma zůstala. Prý, že jí řekl, ať vypadne a mě začal tykat.
Nemyslíš, Huso, že kdybych po Anešce něco chtěl, že bych to udělal jinak? Tohle je rodinný večírek na rozloučenou. Pak půjdem každý svou cestou. Ta moje bude kapku delší. Jako na Slovensko, povídám. Ne. Ta bude ještě delší. Ne, ta bude ještě delší. Když otvíral láhev, šeptla jsem Anešce. Mám strach, zdechneme se. Ona, že má taky strach, ale že mu to nemůže udělat. A pak někdo zaklepal na dveře. Ale byla to jenom moje paní. Paní Abelová. Musela jít s klíčema pryč. A tak mě potřebovala doma. Než se vrátí její dcera. Já jsem... Chtěla jsem vzít Anešku sebou. Než vstala, položil jí ten dědek ruku na rameno. A povídá, Anežko, zítra budu za 9 horama, možná ještě dál. To mi přece nemůžete udělat, takhle odejít bez rozloučení. Tak to je jasné. Já jsem to věděla. Slyšte, on tedy nalil punč jenom Anešce? Vy jste vůbec nepila? Ne, to jsem nestihla. A kouřil někdy brejžek? Ne. Vůbec nikdy jste ho neviděla kouřit? Ne. Ani cigaretu, ani doutník. No, tak vám děkuju. Pojďte sem. Sledujete při obchůzkách taky automobily? Ovšem. Nevíte, nemá tady někdo v okolí takový aerodynamický vůz? Aerodynamický? Ano, zjistíme. Odchod. Prosím tě, co máš s tím autem? Vždyť je to jasné, byl to ten brejžek. Musel to být. 100krát bylo všechno jasné. Minimálně 5krát z toho to byla shoda okolností, tudíž ostuda. Navíc ten brejžek by ji nezabil, i kdyby vypil sud spiritusu. Proč si to myslíš? Protože vyhrožoval sebevraždou, ne vraždou. No, snad. Ale je to Brejškovo auto s těmi šaty. Opravdu? Kdo to říkal? Má starou Pragovku. A prodal můj doktor Daublitz, sám nám to řekl. Chceš ho zbudit? Ano. Pane inspektore, je to Tatra 87A. Má jí syn pana továrníka Macka, mladý Macek. Tak si něco vymyslete a zjistěte, jestli s tím dneska večer někdo jezdil, ano? Pardon, madam. Také jdete k doktoru Daublitzovi? Ano. Proboha vás prosím, nechte ho napřed mě. Moje sestra snad umírá. Co pak je, paní sestře? Ta jeho nedbalost. Ona snad nedožije do rána. Má žlučníkový záchvat, hrozně trpí. Prostě ona chce jen jeho. Padlo to na ní večer. Telefonuju, ale doktor nebyl doma. Za 15 minut volám znovu. Vzala to ta jejich služka. Povídám, Aneško, to jsem já, Voráčková, a že chci doktora. Přišel k aparátu a povídá, že přijde za 30 minut, ať dám sestře klistýr. No na to bych přišla taky. Jenže 30 minut pryč a doktor nikde. A to už bylo 9:30. Volám znovu a nikdo to nebere. A sestra má teď tak strašný záchvat, že jsem si pro něj přišla sama. Postačí, když nám pan doktor řekne pár slov a pak bude váš. Pánové, nemuseli jste zvonit 2krát, zbudíte mi ženu.
Paní Voráčková. Musíte k mé sestře, jestli už není pozdě. Nebude pozdě. Zkusila jste klistýr. Ty vaše klistýry umírá. Já vás ubezpečuju, že vaše sestra nezemře. Madam, vydržte pár minut a pan doktor potom půjde s vámi. To je policejní záležitost, ano? Pane doktore, buďte tak laskav, pojďte se mnou, já bych vám rád ukázal jedno auto. Auto? Jaké auto? No, když myslíte. Prosím. No, já bych dala přednost umírající ženě před nějakým autem. Jste moudrá a citlivá žena, vidím. Tak tady máme to auto. No a co já, jako s tím mám společnýho, co? Vy ho nepoznáváte? No co pak mám? Automazar? V tomhle autě jsme asi tak před hodinou našli Aneštiny šaty. Což je? Nedávno jste přece prodal starou Pragovku panu Brejškovi, není to tahle? Pozor, ty šaty tam ještě jsou. Já, když jsem před těma dvěma měsíci prodával to auto panu Brejškovi, tak na něm nebylo nic pozoruhodného. Mm-hmm. A nepamatujete si aspoň na tovární číslo? Pojďte mi to otevřít. Ne. Totiž poznávací značky zmizely, víte? 3788. Říká vám to něco? Ne. Zavřete to. Tam osmičky nebyly. Spíš pětky. Ale víte, na co si vzpomínám? Že mě před časem nějaký pitomec nacouval tady do předního blatníku. A špatně to opravili. Měla by tam být boule. Levý nebo pravý? A spíš pravý. Ne, nic takového. No, tak potom to není moje auto. Tak vás tedy předhazuji paní Voráčkové, doktore. Lépe, kdybyste mě předhodil lvům. Březino, něco nového? Poznal doktor to auto? Ne. Pane inspektore, prověřili jsme ten vůz. Mladý, jak se jmenoval? No. Macek. Jo. Ten vůz stojí už týden v garáži. Domovník říká, že se mladý pán oženil s nějakou švýcarkou a odjel s ní vlakem do Londýna. A jakou mělo to auto barvu? Černou, tmavošedou. Tohle to je ono! To přece... Šindeláři, mám pro vás zajímavý úkol bez naděje na úspěch. Obvoláte všechny garáže, zjistíte, jestli tam náhodou nepřijel ten... Jo, rozumím. Je zima, co? Pojď, půjdeme si aspoň trošku procházet. Ztrácíme čas. To auto v celém tom příběhu nehraje roli. Poslouchej, tebe nic nenapadlo od chvíle, kdy jsme naposledy mluvili s Daublicem? Mě by docela zajímalo, co pan doktor má ve své garáži za auto. Ty pořád věříš v nevím toho Brejška. A ty jsi nevšiml, co říkala ta energická dáma? Ta Voráčková? Hrozná baba. No, mně připadalo, že se si docela líbila. Jo. Ale důležité je, co říkala. Říkala, že volala panu doktorovi o 8:30. S kým mluvila? Říkala Aneško. Ta žena neřekla, že není Aneška, naopak zavolala pana doktora k telefonu. A co říkal pan doktor? Že v 6:00 se Aneška dovolila, jestli může ke Krejčímu jít poslouchat rádio. A on pak jel do té kavárny, do Arka. No ano, to není daleko, otevírají tam brzo, tak se můžeme zeptat. Já si myslím, že nám neřeknou nic jiného, než že tam pan doktor přijel v 7 a v 8 už zase odjížděl. Takový vrták, aby si schoval mrtvolu naproti svýho domu. Primitiv by poslal Anešku hodně daleko. Teď si vzpomeň, co bylo případu, kdy se rozřezaná mrtvola posílala poštou, nebo se jako zavazadlo odložila do šatny. Naopak, já si myslím, chytrý člověk, jako třeba ty, když někoho zavraždí, tak ho vysype toho mrtvého před Prahem.
aby odvedl pozornost, aby nás zmátl, abychom si mysleli, že je zdaleka. To je nejlepší způsob, jak se zbavit podezření. Ovšem, pokud si myslíme, že to byl Brejžek. Já si to stále myslím. Já si to myslím čím dál míň. Musel to být někdo, kdo věděl, kde Aneška bydlí. No a to právě Brejžek věděl. A potom ta stará Pragovka s těma šatama. No dobře, ale proč teda doktor nechce tu Pragovku poznat? Třeba můj Brejžek mezi tím vrátil. Že by doktor a služka? No a co? Bylo by to poprvé? Starý chlípník a mladé maso? Vrátila se domů, doktor byl doma sám. Třeba se mu vždycky líbila. No, mně by se taky líbila. Pane inspektore, pane inspektore. To bylo pěkné, co se stalo? Měl jsem štěstí. V garážích Majer na Strahovi mi řekli, že tam před 5 minutami přijel nějaký člověk s takovým vozem. No vida. Řekl jste jim, aby to auto nikam nepouštěli a toho chlapa zadrželi. Neřekl, co? Neřekl. No, myslel jsem, že nemůžu obtěžovat nějakého cizího pána jenom proto, že má takové auto. Kdyby si stěžoval, tak... Ale jo, máte pravdu. Je tu nějaké auto? Teď zrovna ani jedno. Teda, že by se mi chtělo do toho kopce. To bude někdo z našich. Kdo by sem jinak teď jezdil? No já mám snad vidinu. Ne, to nejsou vidiny. Pane doktore, to je vaše auto? No ovšem, čí by bylo? Chtěl jsem mít tu starou čarodějnici co nejrychleji z krku, tak jsem si vzal auto. A jak se daří sestře paní Voráčkové? Žlučníkový záchvat. Silnější. Pane doktore, prosím vás, víte, kde jsou garáže Majer? No, to přibližně vím. Mohl byste nás tam zavést? Nám by to hodně pomohlo. Tak si nastupte. Děkuji, jste laskav. Šindeláři, vy tady zůstaňte, Březino, pojď. Nezlobte se, že se ptám, pane inspektore, ale to, kam jedeme, to určitě souvisí nějak s vraždou naší Anešky. Ale víte, já mám pořád takový pocit, že to auto, které jste mě ukazoval v tom parku, že je to přece jenom moje auto. Proč? A takový škrábanec na předtím skle. Víte, jednou jsem na něm vyzkoušel brilliantový prsten, který jsem vezl od klenotníka své ženě. Já mám takový pocit, že tam ten škrábanec pořád je. No, tak se na to podíváme, až se vrátíme. Možná tu cestu konáme zbytečně. Ale jestli je to vaše auto, tak to nemohl spáchat nikdo jiný než Kryčí Brejžek. Kdežto my sledujeme jinou stopu. Patrně zcela nesprávnou. Nezlobte se na mě, já jsem samozřejmě laik, ale ten Brejžek mi v tom prostě nesedí. Víte, on je takový docela solidní člověk. Dokonce si chce Anešku vzít. Když je pravda, že jednou, jak mi říkala Aneška, jí chtěl v lese obejmout a políbit. Pan Brejžek dnes večer asi o 20:30 spáchal sebevraždu, pane doktore. Nezlobte se, teď jsem měl asi zabočit. Zabouchej! Nemáte, prosím vás, cigaretu? Promiňte, ale já nekouřím. To je smůla. Jestli je vám zima, počkejte na nás v autě, pane doktore. Chcete s tím autem dovnitř? Inspektor Klubičko, je tu u vás... Co vás tak rozesmálo, chlapče? Promiňte, to jméno. No. Asi tak před 20 minutami k vám přijela nová černá Tatra. Ale okolo toho auta je teda dneska celkem frumol, to vám povím. Ale už tu není. Není? Jak to? Prosím, račte. Kdo s tím autem odjel? No, kdo s ním přijel, že? Nechal ho tamhle venku a povídá, jestli prej nemám trochu horkýho čaje, že
Je zima, tak jsem mu nalil čaj, on si sedl, kouří. No a najednou zazvonil ten telefon. Zvednu ho a povídám, no jo, ten teď právě přijel, tady u mě sedí, že jo. A on povídá, kdo to volá. A já říkám, no, policie. A on si najednou něco hned musel vyřídit ve městě. A já povídám, no jo, počkejte člověče, nemůžete jen tak odjet. Musíte mi zaplatit, to dělá 40 korun, že jo. No, on mi je dal a než jsem se vrátil s potvrzením, tak byl pryč. Takový auťák má sílu, no. No, tak to víte, novinka. To jak se vypařil, to je zajímavý. Říkal jste, chlap seděl, kouřil. No, jo, jo. To bylo tady? No, tam se dávají zákazníci. No a kouřil jenom on? Ale tak to víte, že jsem si taky dal, ale já kouřím z norky, že jo. A tenhle pan byl strašně nobl, náramnej frajer, elegán, že jo, samý prachy, to víte. Ten kouřil něco extra. Tady je něco extra. Memphisky. Pánovi, je tam strašná zima. No nám nevadíte. Vy jste mě předtím prosil o cigaretu, já teda samozřejmě nekouřím, ale kupuju cigarety pro moji paní, takže bych vám mohl nabídnout. A děkuji, děkuji, mě už nějak přišla chuť. Aha. Aha. Hezké garáže, moderní. Mohl bych si zatelefonovat, já mám něco neodkladného. Telefon je tamhle v kanceláři, ale teda stojí to 2 koruny. 2 koruny? Aha. Samozřejmě. Poslyšte, vy krásně popisujete, vám by to slušelo u soudu. Dejte pokoj. No ne, myslíte si, že ten chlap měl čisté svědomí? No to víte, když měl zapotřebí se takhle potloukat po nocích, tak čistý svědomí, že jo. No jo, teď už do žádné garáže nepojede, když ví, že po něm jdeme. Prosím tě, Věruško, to jsem já. Kdyby se tě kdokoliv ptal, jestli jsem kuřák, tak jsem v každém případě naprostý nekuřák. Jo? Díky, prosím tě, udělej to pro mě. Jo. Tak, hotovi, pánové. Vidím, že hoříte oprávněnou zvědavostí. Máme novou stopu. A moc dobrou. A tak... Brzy budeme ta hlumpa mít. No, tak to rád slyším. Takže, kam to bude teďka? Zase zpátky, pane doktore. Tak, prosím. Nashledanou. Nashledanou, pane Kolečko. Volal ženě. A víš, co jí chtěl? Ne. Řekl, Věruško, potřebuji, abys trošku zalhala. Až přijdou, řekni jim, že ty jsi kuřečka, já že nekouřím. Tak co? No vidě. To jsem ho zrovna definitivně vyškrtl ze seznamu podezřelých. Tak co ta stará pragovka v parku? Je opravdu vaše? Myslíte ten škrábanec? Jistě. Pak je to jasné. Takže už to vyšetřování pomalu uzavřeme, ne? Takhle hrníček čaje. To je báječná. Pánové, zvu vás na šálek čaje. Pánové, čínský čaj, prosím, a kapku jamajského rumu. Má to styl, doktore. Skoro jako v nějaké galerii. Krásný akt. Jakub Obrovský, mám to rád. Nemusíte litovat, že jste snad ublížil tomu Brejškovi. Tak, on už o tom stejně neví. No, on sice skočil do řeky, ale mrtvý ještě není. Jenom je na tom velmi špatně. Chudák. A nelitujte. Možná, že právě vaše svědectví rozhodlo, aby nebyl podezírán nevinný. Aha. A koho tedy podezíráte? Doktore, snad bych podezíral právě vás. Ale to je snad absurdní. No, doktore, v kapse máte cigarety, tamhle v popelníku je popel. Ano, moje žena chodí kouřit sem do mého pokoje. Tady máte kuřácký stolek. A v něm? Proč byste kupoval ženě cigarety, když jich tady máte pro celý regiment? Proč nám tvrdíte, že jste nekuřák?
Jaký k tomu máte důvod? Protože je to pravda. Ale podezírat mě ze znásilnění a uškrcení. Znásilnění? Jak to víte? Řekl jsem jen, že jste nám lhal a že kouříte. Kouřil jsem. Kouřil jsem hodně. Tolik, že mě to přestalo dělat dobře, ale to přece. Bregovce byl nalezen nedopalek, pane doktore. Proto se nám vaše zalhávání nelíbilo. Kde jste byl včera mezi 8 a 9? Mezi 8 a 9? No, to jsem byl v kavárně Argo. Takže doma jste nebyl? Když jsem byl v kavárně Argo, tak jsem pravděpodobně nebyl doma. Kavárně brzy otevřou a my se zeptáme, kdy jste odcházel. Znají vás tam přece, ne? Bohužel, byl jsem tam poprvé v životě. No, někteří číšníci si pamatují všechny hosty. Tak pánové, to začíná být absurdní. Anešku jsem měl hrát jako vlastní. Já jsem se samozřejmě nedíval na hodinky, nesledoval jsem minuty, kolik bylo a tak dále. Vrátil jsem se domů kolem někdy 10:30. No, v 9 hodin jste byl ještě v kavárně. Ano, ano, ano. Paní Voráčková vám volala dvakrát mezi 9:30 a 9:50. Nějaký podvodník, protože vy jste to nemohl být, ji poradil, aby dala sestře klistýr. Kdo byl ten mystifikátor? Poslyšte, to je naprosto absurdní shoda okolností. Ano, no, byl jsem to já. Jenomže to nebylo v 9:30, ale bylo to mezi 7 a 6 hodinou. Měl jsem ještě plnou ordinaci lidí. Byl jsem nesmírně unaven, navíc jsem byl velmi nervózní, protože jsem přestal kouřit a sestra paní Voráčkové trpí velmi silnými záchvaty, takže nemohla absolutně... To se mi nezdá, doktore. Neřekl jste předtím, že ty záchvaty jsou běžné? Byla rozčílená. Ne. Volala vám okolo 9:00. A telefon zvedla Aneška. To je lež. Aneška to být nemohla. Bohužel. Jestliže Aneška mluvila s paní Voráčkovou v 9 hodin, znamená to, že v 9 byla zde, s vámi a ještě živá. Musíme přikročit k prohlídce. Pane inspektore, přece nebudete ničit moji pověst. To, že kouřím a že se někdy v noci procházím a nejsem doma, přece ještě neznamená, že jsem vrah. Ne, my vaši pověst ničit nebudeme, pane doktore. Nikdo se nic nedoví. Ale musíme bohužel probudit vaši paní. Ne, tak to je vyloučeno. Bohužel, vyloučit ji z toho nemůžeme. Já vím, je to protivné a obtížné. Přijde sem několik detektivů, budou vám prohlížet byt, ordinaci. No tak promluvíme s vaší paní a nějakou nenápadnou formou se budeme snažit informovat u vašich včerejších pacientů a hotovo. Prosím. Musíme vás podrobit osobní prohlídce. Co? Bude předpis. No nejprve obsah kapes. Něco podezřelého? Ne. Takže hotovo. Ne. Smrkněte se. Cože? No to snad nemyslíte vážně. Smrtelně vážně. Zatím stačí do půtěl. Prost.
Takže Aneška utekla Brejškovi, abyste ji vzal do auta, do té své nové Tatry, když jste odjížděl z restaurace. Zavezl jste ji sem, proto zvedla ten telefon, že? A potom? No? Ne. Tak to nebylo. Tak jak to tedy doopravdy bylo? To vám nemůžu říct. Budete muset. Hugo? Co se tu děje, pánové? Věruško, pánové ráčejí být od policie. Pánové, to je moje paní, naší Anešku. Potkal, pánové, jestli jste chlapi, tak doufám, že to zvíře chytnete a zavřete. Ty už o tom víš. Vím. Jak jsi mi telefonoval, víš, tak já jsem nemohla usnout. Venku byly lidi, tak jsem šla ven. Bože, je to hrozné. V kolik vám manžel volal? No tak asi kolem 12. Nebylo to náhodou o hodně později? Miláčko, když to není ani před hodinou, já nechápu, jak se mohl tak splést. Dáte si? Ne, děkuju, zatím ne. Dobře si zapamatovala vaši radu. Proč jde? Proč vlastně jste tady a nehledáte vraha? Paní Daublicová, musím vám bohužel říci, že určité podezření úpilo i na vašem muži. Ne, to je přece šílenství. Lidé věděli Anešku na útěku od Kryčího Pryška. Viděli ji nastoupit do nové Tatry, jakou má váš manžel, a v době, kdy nemá alibi. Potom už ji viděli jenom mrtvou. Ale můj manžel byl celý večer v kavárně, že? Váš manžel byl v 9 hodin v ordinaci. Volala mu paní Voráčková. Hugo? Telefon zvedla Aneška. Aneška? Nebo někdo, o kom si paní Voráčková myslela, že je to Aneška. Hugo, kdo to byl? Nikdo. Víte, žádám, abys mi vysvětlil, co to bylo za ženskou? Nikdo. Co to bylo za ženskou? Koho si to tady zase měl? Jediná. Já nechápu, proč mi pořád lžeš. A jediná. Proč? Nashledanou. Jsi ty. Přece. Miláčku, ty jsi mě slíbil, že už se to nikdy nestane. Já už nechápu. Proč mi zase lžeš? Já nevycházím z úžasu. Tak on tam prostě měl nějakou babu. No, baba to zřejmě nebyla. Takže co? Zpátky k tomu automobilu. Myslím k tomu, co kolem nás projel. Možná se řidič chtěl podívat, co se zatím na místě činu změnilo. Jdeme. Jsme hotovi, pane inspektore. Něco zajímavého, doktore? Tak samozřejmě moudřejší budu v laboratoři a po pitvě, ale nebyla znásilněná, to mohu říct určitě. Nebyla? Ale potom proč? Děkuju. Já vím, že to zní pitomně, ale dobrou noc. Smím? Jen skutí do mě. To je seznam těch nových Tatrovek v Praze. Je jich 130. No nesmíme vynechat ani ty z okolí. Březina na to mrkne dál. Aneška pracovala v Praze na dvou místech. Před doktorem Daublicem byla 14 dní u nějaké Krákorové v Karlíně. Březina se podívá na to, proč tak krátce. Hošek a pár chlapců mluvil s taxikáři na štaflech. Brejžek měl prý nejšerednější Pragovku v Praze a pořád mluvil o tom, že se odstěhuje někam na Slovensko. Jestli to přežije, tak to udělá dál. Z nemocnice s Brejškem žádná změna, jen horečka snad klesá, ale mají strach, aby nedostal zápal mozkových blan. No, a máme svědectví nájemníka Vyhnálka, který viděl Brejškovo auto na dvoře ještě v 9 hodin. Zaklepal na Brejška, protože se u něj svítilo a slyšel hlasy. Ale Brejšek neotevřel, tak tedy ten Vyhnálek šel domů. Skla si na dvoře nepovšiml. Ale jestli ještě v 9? Vždyť ona přece běžela po ulici kolem 8:45. A Brejšek měl skočit do řeky kolem 8:30, tak to nehraje. To tedy nehraje. Co tady děláte? Proč nejste v posteli? Nedalo mi to. Jen jsem si lehnul, hned jsem ji viděl. No a hlavně jsem chtěl vědět, jak to všechno dopadne. Přišel jsem asi před hodinou. Proboha, co jste tady tu hodinu dělal? Byl jsem se v parku podívat na tu starou Pragovku. A co je s ním? No, nerad bych z toho vyvozoval nějaký závěry, ale podle mě je to Brejškovo auto. Ano?
Proč? No, Brejžek mi slíbil, že mě naučí řídit a nedávno v tom autě něco spravoval a ukazoval mi, že u jedné svíčky mění kabel. No a taky nadával, že mu nějaký zákazník ulomil kličku u dveří, takže nešli otevírat zevnitř, no a musel vybíhat ven, otevírat zákazníkům dveře. No, s tímhle autem asi moc dobrou klientelu zrovna neměl, co? Ano. Ta klička v tom autě chybí. Pravé zadní dveře, zlomená klička. Motor, nový kabel ke dne svíčce. Takže je to Brejžkovo auto. S definitivní platností. Prostě to byl Brejžek. Chudák Brejžek. Jo, chudák Brejžek. Nemáte náhodou cigaretu? No, pane, jo. Nobel kuřivo. To si můžete dovolit? Kde pak? Ale jeden americký spolužák, se kterým hraju ping-pong, mi je někdy dává. Nedával jste taky Brejžkovi? Ano. Vzal si ode mě dvě, jednu si schoval a jednu si vykouřil hned. Pane inspektore, máme toho řidiče. Jakého řidiče? No, z té nový Tatrovky, co jste v noci hledali. On se zase vrátil do těch garáží a ten garážmistr nás zavolal. Je to frajírek, ale už skrotnul. To je tamhle ten? Ano. A tam skočím za ním do auta, stejně je mi zima. Březino. Podíváme se spolu na tu Brejžkovu Pragovku, jo? Hm? To je Jan Rambousek, pane inspektore. Máte pěkný auto, pane Rambousku. To není moje, jsem šofér. Jezdím pro pana Bondyho. Bondy? Jo, Erwin Bondy, textil, že? Ano, snad se nic nedozvědí. Já myslím, že ne, pokud bude všechno tak, jak si myslím. Byl jste s vozem v 8:30 na nábřeží? To jo, to byl. Teda nekoukal jsem se na hodinky, ale ano. A naložil jste tam mladou ženu, že? Ano, Amálii. Amálii? Amálie, to je něco jako moje snoubenka, pane inspektore. Aha. A pan Bondy to věděl, že ji povezete? Nevěděl, ale nikdo mě nepotřeboval a Bondyovi odjeli do Vídně, do opery. Tak jsem chtěl trošičku Amálii povozit, jestli mi rozumíte. Jasně. No a pak... Vlastně, co je mi do toho, co jste potom dělal s Amálií, že? Ale přijel jste do garáže, proč jste potom tak rychle odjel? Telefonovala tam policie. Nevěděl jsem, jestli jsem náhodou něco neprovedl, kdybych se do něčeho namočil. Pan Bondy by se divil, co jsem dělal v noci sám venku s autem. Tak, sám jste nebyl, že? Proč jste vůbec jezdil do té garáže? Potřeboval jsem dofouknout pneumatiky a nelíbily se mi. Taky motor jsem chtěl nechat se řídit. Jinak pan Bondy má rád auto v cajku. No tak mi to stačí. Pane doktore, vy přece musíte v té nemocnici někoho znát. Pánové, co mě to děláte? Z toho bude rozvod. Ale ono to nebude tak tragické, pane doktore. Jenomže ta moje je žádlivá jako 100 novomanželek. A já ji mám přitom rád. Asi jste si to zavinil sám, zřejmě to nebylo poprvé. Já bych se vám přiznal, ale ten váš kolega mě zahnal do kouta, no. Pane doktore, uklidněte se, nic z toho se na veřejnost nedostane. No víte, pane inspektore, všechny krásné věci světa jsou nebezpečné. Pane doktore, promiňte, to je pan Maxant, student, stolní tenista, s výtečnými jemnými americkými cigaretami. No, to pro vás nic neznamená, protože vy vlastně nekouříte, že? Pane Maxante, to je pan doktor Daublitz. Pan Maxant v našem vyšetřování hraje významnou roli, moc nám pomáhá. Jako s tím autem toho Krejčího. Ano, které ještě v 9 hodin večer stalo na dvoře domu. Jak to viděl ten nájemník Šindeláři, jak se jmenoval? Vyhnálek, pane inspektor. Vyhnálek, no to je jméno, jak... Pro hudebního skladatele, ještě, že Maurin není v Praze. Kdo? Maurin, redaktor večerníku Maurin. Kdyby byl v Praze, tak zítra jste, pane doktore, ve všech titulcích. Máte štěstí, je ve špindlu. No, víš, někde jsem zaslechl, že Maurin přijede v 7 hodin. Někde zaslechl. No, v 7 hodin to je brzo. Já doufám, že do té doby to uzavřeme. Nakonec pachatele už máme, vidíte, Maxante? Pánové, a teď než začnu střílet. Kdo z vás byl ten skorumpovaný lotr, který zavolal Maurinovi? Co? Vy, Šindeláři? Rozumíte,
Když jsem s ním mluvil naposledy, tak jsem mu slíbil, Netrapte ho, pane inspektore, toho redaktora jsem zavolal já. No, já taky. Poslal jsem mu telegram. Telegram? Všeobecné spiknutí, co? To o sobě tak rádi čtete v novinách? No, já pevně doufám, že Maurin už nic neskazí. Myslím si, že v 7 hodin už bychom mohli novinářům diktovat, že vrah Anežky Hodkové se pod tíhou přímých a nepřímých důkazů přiznal. Brejžek ale nemůže mluvit. Jistě. Pane doktore, Anežka vám opravdu řekla, že se na ní Brejžek v lese vrhl a dával jí nemravné návrhy? Ale to jsem si samozřejmě vymyslel a je mi to líto. Ale když jste říkal, že Brejžek nedožije, tak... Doktore, vy jste holomek. Kdyby tak Brejžek promluvil. No, ten chudák už si asi stejně nezvedne. Jak to víte? Byl jsem... Nedalo mi to, byl jsem se zeptat v nemocnici. No vidíte, a mě před chvilkou telefonovali, že se probírá a že za několik hodin ho mohu vyslechnout. Stejně mě nejvíc popouzí, že jsem vlastně držel pachatele v hrsti a pak tu stopu opustím a honím se za nějakou supernovou Tatrovkou jako v nějakém filmu. Kulbíčko už víte, já jsem ze staré školy, doktore. Já dám na tváře. Každý člověk může něco spáchat, ne že ne, ale má to vepsáno ve tváři. Například vy, doktore, ještě nemáte úplně zločinecký obličej. To je jako, kdybych začal podezírat tady pana Maxanta. No netvařte se tak vyděšeně. Medik, který řeže mrtvoli, málem už jsem vás obdivoval a vy se mi tu teď skoro rozpláčete. No co si myslí, Březino? Že ti dva staří blázni, kteří pro nic za nic tady podezírají bohatého pana doktora s luxusním automobilem a s krásnou vilou, začnou podezírat nemajetného studentíka, který shodou okolností bydlí ve stejném domě jako Brejže? Já ho přece nepodezírám. Pánové, není vám zima? Co kdybychom zajeli ještě do Brejškova bytu? Já taky. Vy taky, pane doktore. Kolik je vám let, Maxante? Bylo mi 20. No, to je jenom takový údaj o čase. Podle zážitků, podle stavu duše. Je časomíra, která platí, víte? Například tady doktor Daublitz je 18-letý. Pardon. A tady Březina, poté, co poslal telegram redaktoru Maurinovi, má 17,5. Ale vy máte nejméně 30. Co všechno jste dneska nevykonal? Hrál jste ping-pong, identifikoval jste nebo Anežku, navštívil jste chudáka Brejška ve špitále, vrátil jste se, abyste poznal jeho starou Pragovku. Oka jste nezamouřil, to všechno do 6 do rána. No a teď mi řekněte, zůstane to na tom Brejškovi, nebo se to sveze na někoho jiného? Mezi námi nejhorší je, když mrtví začnou vstávat z hrobu. Těm by to přece mělo být jedno, ne? O jeden hřích víc, nebo míň. Takový mrtví si z ničeho nic najednou přijde, jen tak. No, pánové, myslím, že jsme tady. Tak. Jenom si to zopakujeme. Šindelář představuje Anežku. Březina je Brejžek. Hošek je slečna Jiřina Doležalová. Tak. No a Jiřina odchází. Hošku, to je role, co? Tak. A teď pustíme fantazii na špacír. Dejme tomu, pane Maxante, že vrahem jste byl vy. Neděste se. To je jenom takový příklad. Naložil jste Anežku do cizího auta, odjel jste s ní někam stranou, tam jste ji svlékl, uložil jste ji do té bedny a pak jste starou Pragovku s jejími šaty odvezl na pusté místo v parku.
Domů jste přišel hezky pěšky. No, to ne. Tam jste ovšem narazil na nás. A klidně jste nám řekl, že jste asi v 8:30 byl venku na ulici a vrazila do vás nějaká dívka. Je to tak? Víte, jak se tomu říká? Tomu se říká křepelka. Ano, křepelka. Křepelka, doktore. Protože křepelka předstírá zlomené křídlo, aby dravce odlákala od hnízda. Jenomže my nejsme žádní dravci, že? No, tak to je snad nemístný žert. Kromě toho, z těch vašich teorií už jsem měl dost spletenou hlavu. Navíc mám dojem, že pana Maxanta znám. Vy znáte pana Maxanta, doktore? Jak to, že vás pan doktor zná, Maxante? To nevím, odkud bych ho měl znát. Já mám pocit, že jsem vás jednou nebo dvakrát potkal s naší Aneškou v naší ulici. Myslel jsem si, že jste její chlapec. To je omyl. Já jsem Anešku nikdy neviděl až dnes v noci, pokud to tedy byla ona. Ovšem. To je totiž taková eskamotáž s časem, víte? Vy jste totiž skutečně na ulici nepotkal Anešku, ačkoliv bylo 8:30. Vy jste potkal jistou slečnu Amálii, která spěchala za panem Rambouskem, který ji povozil v cizím autě, ale nebyla to stará Pragovka, nýbrž úplně nová Tatrovka. Bohužel nebyla jeho. No, pojďme zkusit ještě dál pokračovat v úvaze, že pachatelem jste byl vy. Protože ono to totiž báječně vychází. Aneška skutečně podle té legendy utekla a její šaty se našly odložené v té staré Pragovce. Navíc Brejžek to nevydržel, nevydržel ten nápor a šel se utopit. Březino. No, Brejžek odchází, prosím. Jdi a utop se. No, to přece vypadá výtečně. Brejžek se pokusil Anešku znásilnit. Aneška se mu nedala, vysmekla se, utekla. Brejžek nasedl do své staré Pragovky, pronásledoval ji a chytil. Je to tak? Ano. Velmi chytré, velmi chytré. Jenže by se nám nesměli začít vracet žádní mrtví. Nemyslíte? Přece si nemyslíte, přece. Ne, já jenom tak uvažuji. Naopak, vy jste definitivně určil Brejškovo auto, dokonce se tam našel nedopalek z cigarety, tak říkajíc Weigl, že? Weigl z cigarety, kterou jste mu nabídnul. Jak jste sám říkal, Brejžek jednu vykouřil hned a druhou si schoval na potom. To je ona, že? To asi ano. Zkusme tedy v té hře ještě chvilku pokračovat, ano? Dejme tomu, že Brejžek neodešel. Tady sedí Aneška, ustrašená, roztřesená. Její přítelkyně už musela odejít. A Brejžek se k ní přiblíží, položí svou ruku na její a začne vést nepříjemné řeči. V tom vyjdete vy. Aneška je ráda, že vás vidí. Je ráda, že vidí někoho, koho zná. Dokonce ho zná víc než dobře. Víc dobře, než je Brejškovi milé. A přesto vám Brejžek nalije punč. Tady byly dvě sklenky punče a jedna sklenka vína. Víno pil jenom Brejžek, protože bylo kyselé. A slečna Jiřina se už ani nestačila napít, protože odešla. Ale Brejžek nezůstane jenom u toho, že nadává vám a Anešce. On vám začne vyčítat zradu. Ano, zradu, protože o Anešku se staral jako strýček a vás naučil řídit a vy najednou tohle. Teď dojde ke konfliktu, možná ke rvačce, že? Jenomže vy jste mladší, silnější, tak Brejžek upadnul, potom vstal a odešel, že? A vy tady zůstanete s Aneškou sám. Pomozte nám. Zahrajte to, prosím. Sedněte si. Prosím. Aneška je tak krásná, přitažlivá. Jste s ní sám. Tu blusku je tak snadné sundat, že? No, prosím, zkuste to. Aneška se bránila, ale neubránila. Ubránila, já. To bylo jinak. Zkuste mi už, prosím vás, jednou nelhat.
slyšel jsem, jak někdo otevřel domovní dveře. Potom jsem slyšel kroky a... No. A Aneška nechtěla, aby vás Brejžek přistihnul, že? Tak křičela. To jste vy nechtěl, že? Vy jste jí zacpal rukou ústa a stěskl jste jí hrdlo. Ale jen docela málo. Čestné slovo, jen docela málo. A hned jak ty kroky odešly, já jsem jí hned pustil. A ona se už nehýbala. Já budu pokračovat za vás. Pak jste odešel. Venku jsem zahlédl tu holku. Amálii. Pak jste se sem vrátil a napadlo vás. Viděl jsem, jak Ryška vytáhli na náplavce. Myslel jsem, že je mrtvý, tak mě napadlo, že už mu je to jedno, že? To byl ovšem velmi ošklivý nápad. Tak jste to všechno pěkně sehrál, co? Anešku jste oknem protáhl na dvorek, aby vás na chodbě nikdo nepotkal. A naložil jste ji do staré Pragovky. Prosím vás, řekněte mi, proč jste ji vezl zrovna tam? Já nevím. Chtěl jsem jí dovést domů. Ona tam přece patřila. Neměl jste šanci. Od začátku jste neměl šanci, Maxante. I když ta nová Tatrovka nám zamotala hlavu. Udělal jste spoustu hloupostí. Brejžek nekouřil. Nikdo ho nikdy neviděl kouřit. Ten Nobel Weigl byl váš. Je mi líto. Stejně bych to nevydržel. A byl bych přišel. Jo. Docela vám to věřím. Vy nejste opravdový lump. Byla to jen minuta. Taková zlá minuta. Doktore, pojďte, svezeme vás. Máme přece stejnou cestu. Holka, modro oka, do rána tam buď.